Těžení ve hrách. Většinou je to spousta práce, těžká dřina, špína, spousta rozbitých krumpáčů. A kdo by něco takového dělal dobrovolně? V této hře je to ale všechno jinak, protože pozor, kliknu, tamhle vyběhne miner, běží, tamhle zaleze a už nám těží. A to není všechno. Já můžu klikat kolikrát jenom chci, vyběhne totální fůra, tamhle zalezou a podívejte, začínají těžit o 106. Hoši, jen pojďte. Pojďte. A to znamená, že my si dneska nebudeme špinit ruce. My budeme manažer tohohle veledíla. Já pozbírám. Dobře, možná si budeme špinit ruce tím, že to tady bude muset odnosit. To nebude zas tak hrozný, to časem vyřešíme taky. Odneseme si to sem, naložíme si to tady. On samozřejmě brzo, rychle někdo přijede, naloží to, odveze to a my samozřejmě dostaneme penízky. Za ty samozřejmě můžeme vylepšovat doly, můžeme vylepšovat vozítka, můžeme kupovat posily a samozřejmě upgradey. Tady zvýšíme třeba hodnotu našich ORéček, počet produkce. A prosím mě peníze. Dobře? Hoši, ty se neflákej, koukej i tam zajet a koukej makat. A hoši, vy ostatní, koukejte na kusat. Máme 75 workerů. Ne, dobře, tak oni tam ještě doběhnou. Skoro stovku. 99. 100. Je to tam. Náš barák ještě není ani náhodou plný. Budeme jich moc stavět víc. Budeme je moc upgradeovat, ale na to je čas. Já si tady mezi tím vezmu svoje surovinky. Krásně si je tady odvezem. Oni postupně se budou zpracovávat. Tady se toho děje fakt hodně, co tady se vrtá. A tohle je hra Mining Empire, kde to teda budeme muset rozjet. Koukám, že tady máme spousta dalších věcí, ale nejdřív se musíme fakt zaměřit na to, aby nám tady makali. Hra si mě chce rozmazlit, takže mě dokonce dá i něco zdarma. Tady spousta giftičků, já to beru. Vrhneme se na nějaký upgrade, tohle rozhodně chceme, už máme 420% navíc ke každému orečku, tady zvýšíme produkci, no a podívejte, tady se teda těží ve stylu, poberu to vůbec, pobereme to, takže to tady odnesem, yes, a teda upejvá to dost pomalu, takže počkej, tady budeme muset upgradeovat, podíváme se, pořídíme si lepší vozíček, možná bychom klidně mohli hned i druhej, yes, to už tam mizí mnohem rychlejš. Samozřejmě jdeme spavnovat další obrovský počet našich workerů. Hra mě dává další gift a to je 250 tisíc, no tak dobře, díky. Toto ta hra prostě chce, abych není závislý, tak mě rozhazuje, že jo? Tak počkej, dáme si další upgradičky, tady brutální počet upgradeů. Yes, tady všechno jsme nakoupili. Co pak máme ještě tady vzadu, to jsou workři. Jo a ty nám totiž budou nosit orečka, zatím to ale zvládnem sami, my musíme šetřit. A musíme klikat, aby jsme měli co nejvíc vlku. Už 200. Kolik se nám jich tam vejde? Vypadá, že tak tisícovka, možná víc. Nepřičkejte. Maximální kapacita 700 pade. No dobře, takže to rychle naplníme. Hoši, úsměv a mávat a hlavně makat a kopat. Dneska nejde, nemusím nic dělat. Oni prostě s úsměvem jdou do práce. Krásně to zvládnou za mě. A my tady dokonce i questy, který máme hotový a máme za ně hodně peněz. Takže hošani, makejte, já jdu upgradeovat. No a tady se nám hromadí bedny, takže počkej, poberem to, ok. Mě zajímalo, jak ta věž může být úplně nejvyšší, vypadá to, že jsem fakt silný. Ještě aby ne z toho simulátoru posilování, takže tady to zase odvezem a ono to postupně zmizí. Možná můžeme zase trošku upgradeovat. Jako, ať mě pěkně makaj, tady dáme možná ještě lepší vozítko a tady klidně tohle, tak teď už to bude ubývat dost rychle. A co ty se flákaš, koukej dmakat? Ty prachy rostou brutálně, takže se podíváme na další upgradeíčky, který teda žerou fakt hodně peněz. Tady už to začínáme mít plný, ale podívejte, kolik tady toho potom bude. Přes 500 workerů. No, já se divím, že se tam vlezete, kamo, jak velký je ten důl. Tam se vám nemůžu. Co bych se špinil, že jo? Ale hele, ještě se jich tam pár jde, takže upgradeovat barák zatím nemusíme, ale kamo, co to se tady zasek? Chceš, abych to odnes? No tak dobře. Tak to vezmem a jdem to odníst. Tak, penízky porostou brutálně. Podívejte na to. Jo, a pozor, tady už se něco děje. Jo, za chvilku to bude plný, tak
počkej, no tak to naplníme, to jako hoši, nebudem plejtat místem. Už máme $1,000,000, no to je nádhera. 600 workerů. Mně tady dochází, že ten důl on je tady a oni to pak nosí tam domů, že jako si chodí odpočnout. Ale kámo, já chápu, že byste chtěli mít co nejluxusnější barák, ale zajímalo mě spíš, kolik vás je v tom dole. Vás tam nekonečno? No hele, ještě pár vás tam nalazíme a máme plný barák. Už se tam ani chudáci nevejdete. Tak počkej, jdeme se podívat na upgrade. Ukáž, jak to vypadá teď, jako nic moc, ale když vám to tady upgrade ukáž, to vypadá mnohem líp a jako postupně, OK. Postupně budete mít moc hezký baráčky, ale momentálně mě to postačí takhle, takhle se vás tam zatím vejde dost. Získali jsme tady dokonce nějaký upgradičky zdarma, takže to všechno prostě koupíme a jdeme vydělávat boby, protože podívejte, kolik už tady toho máme. A jelikož ta věž, kterou dnes už nemůže být větší, tak tohle necháme krásně odvozit a myslím si, že je čas na další zaměstnance, který máme tady a ty mě to podle mě budou odnášet. Počkej, kámo, jste nějaký drahý, můžeme si koupit pezanta, yes, to bude nosit 75 000 za minutu, tak to by možná stačili zatím zombíci, protože pokud to chápu správně, jo, oni to tam čapnou a prostě, a chodíte, už jako nemají co nosit, já jsem to možná přehnal a oni to budou nosit tamhle a já budu postupně prodávat. K tomu my tady upgradeneme nějaký vozítka, ať pěkně vozíme pěkně efektivně, tak, dokud tady není nula, tak to nemáme efektivní, ale jest, tady to už nestihnu a kámo, tenhle ten první, jak to tam hezky nanosil, tak se mně to líbí a 16 milionů, to znamená více upgradičku, moment, já nestíhám upgradit a teda to je brutálně drahý, tohle to si děláš srandu, počkej, za milion se na to zdvojnásobí, OK, berem, tak to za chvilku budeme mít úplně všechno, tohle můžeme taky koupit, no jo, tak hoši, prodávejte, já už generuju peníze, nemusím nic moc dělat a jediný co, já tady budu pěkně volat svoje dělníky, aby šli makat, aby mě přinesli ten správný počet oréček, protože tohle rozhodně nestačí. Mimochodem, tady máme to silo, a to je přesně k čemu. To je jako, že když budu offline, tak prostě mě to něco natěží, ale já nebudu offline. Já tohle to budu tryhardit. Ale co se tady děje? Můžeme odemknout? My totiž můžeme dát revert, což se ale hádám, že nám trošku pokazí náš gameplay, ale počkej, to dáme. Máme Cooper Egg Farm a jak ale, OK, už těžíme Cooper, máme novou tematiku, nový důl, ale máme 0 zaměstnanců, což není moc dobrý. Přišli jsme i o upgradey, ne, my jsme přišli o upgradey, herkot, tak hoši, to bude chvilku trvat, musíme jít makat dál. Ale počkej, co je to tady za myš? Pojď sem, yes, to nám dá totiž prachy, nádhera, no já chci se rozjet automatizaci, takže budeme potřebovat lepší auta a lepší zaměstnance, to ale hned udělám, či podívejte těch prachů, to si dáš srandu, OK, tak to bude hodně upgradičku, no za tohle bude hodně peněz, to vám garantuju, či podívejte, jak to jede, hele, určitě koupíme nový auta, ať nám to tady jede, jdete ty prachy, to si děláš srandu. Odneseme další várku a teď sledujte prachy nahoře, protože to je insane. Nádhera, už to chce workry. Už jako to je zlý. Takže vezmeme samý pezanty, protože prachy na to máme. To absolutně nebude muset řešit. Baráček se nám pomalu, ale jistě zaplňuje a máme plnej. Takže momentíček, tady možná, víte co, ustavíme jen kostel, že byli tak hodný. Tak, sem už se jich bejí. Jde opravdu hodně. Zároveň máme brutálně tady nějakých boostičků, který dostáváme zcela zdarma, ale co je tohle? Já to nemůžu dát? To mě z 50 násobí příjmy. Já to chci použít. Iž, tak si vemte moje VIPčko. To nám ta hra dala zdarma, jo, by the way. Ten potion, který z 50 násobí vaše příjmy. OK, tohle všechno berem. A teď pojďte na ty prachy. To si děláš sandu, tak počkej. Jdeme tunit, jdeme rozhodně tunit. Tady zvyšujeme hodnotu našich všech jako věcí, tady určitě chceme maximum 25 trilionů na trojnásobek produkce. OK, tady tohle můžeme upgradeovat, tohle můžeme upgradeovat, tohle můžeme. Podívejte, tak extrémně rychle to tu přibývá. Štěstí, oni to stíhají pobrat, ale já si chci být ještě sem, protože tady absolutně netuším, co je tohle. Jo, na to potřebujeme Emerald Ore, OK. Jako my můžeme dát Rabbit, anebo to tady můžeme skipnout. Já chci Emerald Ore, já jsem nechtěl
viděl tohle. Ale ona se vždycky změní celá ta mapa. To je hustý podle toho itemu, který právě těžíte. Hle, 5000 zaměstnanců a už mimochodem těžíme lapis. Vidíte, jak všude krásně jsou modrý šutry. Tady vypadá, že už se nám to pomalu, ale jistě hromadí, i když ne, stíhají to. Oni spíš možná nestíhají nosit hoši. Jako já vám klidně pomůžu s těma zaměstnanci. Podívejte, když se tam mačkaj. Ale jako do kostelíka se podle mě vejdou úplně jako bez problému. Ještě půlka místa tady máme. No ale momentíček, nám nějak nepřibývají zaměstnanci, oni chudáci nemají kde bydlet. To znamená, že potřebujeme další barák. Yes. Jim postavíme panelák. A teď se nám jich tam vejde skoro 60 tisíc. No tak hoši, můžete nastoupit. Potřebujeme upgradeovat vozidla, ale to naštěstí můžeme, uděláme z toho vlaky na páru. 62 tisíc za vteřinu, to máme brutálně dopředu připraveno. Podívejte se tady, vidíte tu kapacitu, jsme v polovině kapacity, podívejte, jak instantně hned to odvezou, takže pohodička. No tady klidně můžeme upgradeovat panák na observatoř. Nádhera, hoši, můžete chodit až do aleluja. Jak se vybírají, kam půjdou, ne? Někdo chce do observatoře, někdo chce tady do paneláku. Tak běžte, místa máme dost pro všechny. Blížíme se k 50 tisícům zaměstnanců. A hele, co tady se děje? Oni mě to nestíhají odnášet. Hej hoši, tam vám zbylo 100 milionů surovin, můžete to laskavě odníst? Tak tady dáme v farmáře, co? Ho, tak teď už to vezme jeden úplně všechno. Tak, já vás ní pomůžu, aby se neřeklo. Tak, a všechno to tak jako teď jsme to oprdali na ketu. No tak, momentíček, už tady farmíme diamanty, podívejte na to. Vrchol každého Minecraftiáka, ty peníze nám rostou víc, než ho by podešti. To je jenom neskutečný. No a už jenom pár kliknutí, 100 000 zaměstnanců máme. A španělák, vypadá, že se začíná lehce plnit, možná klidně můžeme upgradenout. Co to várno, ukáž? Ty pak skákal si hrát spíš. Ale takhle, jestli se tam vejdou úplně v pohodě. S naše observatoř to vypadá, že je taky úplně v pohodě. Takže klídek, nemusíme upgradeovat. Můžeme jim tady pomoct. A nějak se mě to tady hromadí a koukejte, moc mě to neobejvá. Oni nestíhají vozit, takže moment. Můžeme koupit bullet train. OK. A tady koupíme jenom lepší vláčky, ať všechno stíhají. No jo, už to odvážej, už stíháme. 5, skoro 6 milionů za vteřinu. Nádhera. Je čas vyslat agenty, aby nám to tady nosili, protože farmáři už nestačí. Hoši, vy vypadáte celkem seriózně. Ukaž, kolik toho poberou. No, jako ještě by to chtělo víc. Ale ta dobrá zpráva je, že konečně budeme mít emerald orečka. Takže upgradeujeme. Máme tady, počkej, já jsem to omylem vzal. Počkej, vrať to. A máme tady nový portál. O ne, já myslím, nejsou to obička, že ne? Já zvládnu hard obíčko, teď víte, že obička jsou naprosto moje oblíbené v jakýkoliv hře. Miluju obíčka. A počkej, to nevypadá zas tak těžce. Tohle je těžký obíčko. Počkej, nemusím tohle obskočit, že ne? Aha. Tyba, ale tohle, já jsem to zvládnul. Tohle bylo těžký obíčko. Máme tady dokonce spin. Získáme za to penízky. OK, no v tom případě chci vidět, jak vypadalo lehký obíčko. Počkej, tohle je lehký oproti těžký. Můžete pásku. Skoro stejně. Jo, akorát vy to tady můžete přelíst. OK. Tak je to skoro stejný. O tak pohodička. No a ještě jsme získali penízky. Tady tím upgradem zdvojnásobujeme svoje příjmy už o 300%. Jo a počkej, co? Já jsem tady měl úplně zdarma. Jsem tady měl tenhle ten boost, který tisíckrát znásobuje to hečování těch mých zaměstnanců. To znamená, že podívejte mi jich za chvilku, budeme mít půl milionu. Baráky se nám naplňují víc než by měli. A podívejte na naše příjmy, oni to nebudou stíhat odnášet. Hej, hoši, podívejte, oni totiž berou strašně málo. Já tam mám 200 milionů v zásobě, hoši. Tohle nám nevychází. Počkej, potřebujeme rozhodně nějaký lepší a my na ně nemáme peníze. No tak to je špatný. To znamená, že to budu muset odnášet já, ale já toho naštěstí poberu totálně raketu. A podívejte, ty to sem naházíme. Yes. Naštěstí odváže to jakž tak stíhaj. A momentálně budeme mít za chvilinku milion zaměstnanců a jako
Ty máme 500 milionů v orečkách a to, když tady odneseme, tak budeme extrémně prachatý, jakože extrémně. Konečně můžem nakoupit i kovboje, ty mě to budou veselé nosit. No a myslím si, že můžeme být víc nespokojený. Pokud někdy v životě budu mít 1 300 000 zaměstnanců, tak se to asi zblásím. Odběratele mi stačí. Čau, čau.